na mě míří ta Hanďa? Potom blbá. Maňko, směj se. Maňka, to nejde tak například. Dobře, tak buď smutná. Jsem taková třeba smutná. Smutná Mánička, to se jen tak nevidí. Jsem se jak dlouho to vydrží. Maničko, podívej se na mě. Vzpomněl si nějaký pohřeb, nebo co? No, pohřeb mé Manička Brouka. Já jsem na i rozpáču. Cože se rozpláčeš? Manička, nevím sice co to je, ale každopádně se to naučím. Protože rozplakání je velmi... Naskakuje ti žíla. Sexuální. Manička, bude si zvracet. Ne, já nikdy nespasím. Nikdy. Já v sobě jako držím a zítra možná budu i zvracet. Maničko, já půjdu asi čulat. Dobře, tak já tě přitom natočím a chci vidět, jak budeš čůvat. Přímo ty čuánky. Chci čulat.